Studio Itálie vás vítá na Svobodném rádiu pořadu Zpravodajské okénko z Itálie a zahraničí. Posluchači, nejprve poukážu na takzvanou novou normalitu, jaký má dopad na pracující a povíme si, jak pokračuje nelegální migrace v Itálii. Potom si poslechnete autorské čtení Jany Pupavové za oblastní klub SPD České Budějovice a Marie Pošarové za SPD Plzeňský kraj. Tak vám všem přeji pěkný poslech. V jakém světě to tedy vlastně dnes žijeme? Stačí, kdybychom si představili návrat o 2 roky zpět a komukoliv bychom sdělili dnešní realitu, ve které dnes žijeme. Co myslíte? Věřil by nám ten dotyčný, anebo by si myslel, že si z něj děláme legraci? Pravděpodobně ta správná odpověď je ta druhá. Faktem je, že naše realita byla totálně narušena. Náš každodenní život se za velmi krátkou dobu změnil, je to nová normálnost, se kterou jsme svázáni a k níž jsme povoláni se přizpůsobit, aniž bychom si kladli mnoho otázek. Jsme vyzváni zkrátka, abychom se přizpůsobili, aniž bychom se ptali, proč a z jakého důvodu. Naštěstí ne každý takto uvažuje. Mnozí skutečně zvyšují hlas, aby zdůraznili skutečnost, že tyto pošetilosti, které trvají téměř 2 roky, vážně podkopávají demokracii v zemi. To neplatí jenom pro Itálii. Ale faktem je, že po zavedení propustky takzvaného Green Passu, tak v Itálii nesmyslná diktatura značně zesílila. To přece nechceme nikde dopustit. Zde vám chci říct jeden příklad, jak se může tento apartheid odrazit v životě pracujícího člověka. V těchto dnech v Itálii na internetu zavedli diskuzi ohledně fotografie policistů, kteří jedí venku na schodech a ne v jídelně. Proč? Protože bez zelené propustky se nesmí do vnitřních prostor restaurací a jídelen, tedy ani do závodních jídelen. Policisté bez propustky, tedy bez zeleného certifikátu, nemohou do jídelny, ale mohou i nadále úzce spolupracovat s očkovanými kolegy, kteří do jídelny naopak přístup mají. Mohou pracovat společně na hlídce v autě ve vzdálenosti ne více než 30 cm, nebo na hlídce v ulicích, anebo stále blízko sebe během demonstrací na náměstí. Takže zde vidíte tu absurditu a tu diskriminaci. Již je naprosto jisté z veřejných dat, že COVID mohou dostat jak očkovaní, tak neočkovaní a oba ho mohou stejně roznášet. Tak co je to za novodobou diktaturu? A to zdaleka není vše. Na jedné straně se občané omezují a bez propustky nesmí na některá veřejná místa a na druhé straně stále bují nelegální migrace. Jak to tedy v té Itálii nyní s tou invazí vypadá? K 8 hodině raní dnes, 18. srpna 2021, dosáhlo italských břehů 34 868 nelegálních migrantů. Toto je prosím pěkně číslo od 1. ledna do 2021 do 18. srpna 2021. Za stejné období v minulém roce připlulo 16 600 nelegálních migrantů a v roce 2019 jich bylo 4384. To byl ještě ministrem vnitra Matteo Salvini. Když se podíváme na minulý týden, tak od středy připlulo
530, ve středu, ve čtvrtek 249, pátek 343, v sobotu jich bylo 756 a v neděli 520, v pondělí 157, dále 279 a 34. Toto znamená, že minulý rok 2020 za celý srpen připlulo 5328, naopak tento rok srpen 2021 připlulo do 18. srpna, od 1. do 18. srpna 5731 nelegálních migrantů. Primát vede Tunisko 9252, následuje Bangladéš 4786, dále Egypt, pobřeží slonoviny Guinea, Eritrea a další. V rámci autorského čtení mám pro vás od Jany Pupavové, předsedkyně oblastního klubu hnutí SPD České Budějovice, důležitý příspěvek týkající se školství a našich dětí. Takže, jak říká Jana, nechme naše děti volně dýchat. Článek najdete na Parlamentních listech. Nechme naše děti volně dýchat. Cituji. Školám chybí i nadále manuál pro začátek školního roku. Konec citace. Hlásila nám v minulém týdnu upoutávka na zpravodajství TV Nova. Vypovídá to o lecčems. Nejvíce však o pracovním nasazení a kvalitě práce jednoznačně nejneviditelnějšího člena české vlády, ministerstva školství pana Roberta Plagy. Ministr spí asi letním spánkem. Není to dobrá zpráva, zejména proto, že sektor školství a vzdělávání byl zasažen epidemií koronaviru a jejími dopady snad nejvíce a nejcitelněji ze všech společenských oblastí. Již dva školní roky probíhaly naprosto nestandardním způsobem a škody takto napáchané budeme sčítat léta, přičemž mnohé z nich se naplno projeví až ve více či méně vzdálené budoucnosti. A netýkají se jen poklesu úrovně vzdělávání, ale například i dlouhodobého výpadku ve sportovních a jiných zájmových aktivitách dětí a mládeže. V takové situaci potřebuje rezort školství, kromě pevné podpory premiéra, především silného, pracovitého a aktivního ministra. Bohužel nemá ani jedno z toho. A desítky tisíc našich dětí a mladých lidí, žáků a studentů to naprosto nezaviněně odnesou v podobě méně kvalitního vzdělávání, než jaké mohli a nebo měli dostat. Nebo v poklesu šancí dostat se na vysněnou střední či vysokou školu. A ve finále bude mít tato vládní a ministerská nečinnost negativní dopady na celou společnost. Nepřijatelné rozdělování a šikana dětí. Ministerstvo školství na prahu nového školního roku, kromě toho, že nepřipravilo pro školy potřebnou metodiku organizace výuky, vymýšlí, jak žákům, studentům a jejich rodičům vzdělávací proces opět co nejvíce znechutit a znepříjemnit. Zejména našim nejmenším a nejmladším školákům. Projevuje se to zejména urputným trváním na povinném testování žáků a přípravou až segregačního režimu pro ty děti, které se prostřednictvím rodičů opakovanému testování podrobit odmítnou. Oddělené lavice, oddělené toalety a to je něco naprosto nepochopitelného a nepřijatelného. Něco, co v demokratickém státě založeném na rovnosti občanů nesmí existovat. Stejně tak jako zákaz cvičení netestovaných dětí ve školních tělocvičnách, zákaz jejich zpívání v hodinách hudební výchovy a povinnost, aby při jídle a pití dodržovali od ostatních žáků odstup 1,5 metru. To je naprostá nehoráznost. I s přihlédnutím k tomu, že při jarní prezenční výuce měl pouze nepatrný, doslova mikroskopický, zlomek prováděných testů pozitivní výsledek.
A vzhledem k ověřené skutečnosti, že míra přenosu infekce koronaviru dětmi je minimální, stejně tak jako míra nakažlivosti dětí koronavirem a jako počet prokazatelně zjištěných případů této nemoci u nejmladších dětí. My v SPD říkáme jasně, děti patří do škol, bez roušek, bez respirátorů, bez testů, bez povinného očkování a bez jakýchkoliv dalších omezujících podmínek. Diletantský a přehnaně restriktivní a represivní přístup vlády a ministerstva a hlavně ministra školství ke vzdělávacímu procesu a k mladým lidem a hlavně i k jejich rodičům a rodinám v posledních 2 letech se jasně ukázal jako chybný. A chyby nejen v politice nesmí být opakovány. Zvláště když díky známému a často citovanému výroku Charlese Maurice de Taliandra víme, že jsou horší než zločiny. Moc vám děkuji za pozornost a krásný večer. Další autorské čtení na neméně důležité téma týkající se lesů přednese zastupitelka SPD v Plzeňském kraji Marie Pošarová. Výsadbou nových stromů docílíme minimálně zmírnění klimatických změn a ostatních negativních dopadů na naši planetu. V dnešní době je toto téma probíráno čím dál častěji. Austrálie se chystá vysázet 1 miliardu nových stromů na základě předchozích zkušeností, kdy se potýkala s lesními požáry a vyprahlou půdou. Turecko se dokonce chystá vyhlásit státní svátek, během něhož lidé budou sázet nové stromy. A proč tak náhle? Odpověď je jednoznačná. Neustálým kácením lesů dochází k úbytku kyslíku, které stromy produkují a pojímají oxid uhličitý potřebný k fotosyntéze. Výsadbou nových stromů docílíme minimálně zmírnění klimatických změn a ostatních negativních dopadů na naši planetu. Do pasti jsme se chytili už v 18. století. Proč se tedy neinspirovat v Turecku a nevyhlásit i v Česku státní svátek lesů? Během něhož by se lidé mohli podílet na záchraně českých lesů výsadbou či odklízením spadaných větví? Najdou se sice někteří aktivisté, kteří pomáhají i nyní. Ale to je pouhá kapka v moři. Na Šumavě a nejen tam se objevil opakovaný problém, a to kůrovec, známý také jako lykožrout. Již koncem 18. století se vysazovaly smrky z toho důvodu, že rostou rychleji než ostatní stromy a také jejich dřevo mělo mnohem širší využití. Bohužel smrky mají mělké kořeny a na rozdíl od ostatních stromů, například borovic, buků či dubů, mají tendenci usychat či slábnout, čím se snadněji stávají potenciální kořisti kůrovce. Smrky nemají hlavní hluboký kořen jako ostatní dřeviny. Nedosáhnou tak na vodu v hlubších vrstvách půdy a usychají období malých srážek či sucha. Pro větší zadržování vody v půdě je to tudíž třeba sázet dřeviny, které tuto funkci splňují, jako výše zmíněné duby, buky, olše či borovice. Tyto dřeviny nejenže vodu zadržují, ale jsou schopné si v nepříznivých místech tuto vodu i opatřit díky svým postranním kořenům. Jak může pomoci obyčejný občan? Proč tedy v Česku nevyhlásit státní svátek lesů? V době plošného napadení dřevin kůrovcem je třeba napadené stromy a větve co nejrychleji odklidit, aby se škody nešířily dále. V nižších polohách by smrkové lesy měly nahradit lesy listnaté či smíšené, které tu vždy byly a dobře zadržovaly vodu v krajině. S tím souvisí i potřeba obnovy vodních ploch, mokřadů a nutnost zpomalení vodních toků. Jak může v této situaci pomoci obyčejný občan? Například tím, že kontaktuje nejbližší pracoviště lesů ČR a zapojí se do prací spojených s úklidem porostů po těžbě dřeva nebo po kalamitních stavu. Lze také případně pomoci s vysazováním stromků či vysekáváním trávy. I tyto zdánlivě drobnosti mohou mít dnešní poměrně už dost kritické situaci v oblasti stavu našich lesů a lesního hospodářství velký význam. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a napříště naslyšenou.